Letos v zimě začne rekonstrukce další nádražní budovy v Plzni. Tentokrát se dotkne stanice Plzeň Jižní Předměstí. V památkově chráněné budově již proběhlo slavnostní podepsání smlouvy se stavební společností Chládek a Tintěra Pardubice, která má rekonstrukci na starosti. Rekonstrukce zasáhne jak interiéry, tak exteriéry. Vlastně stavba dostane novou střechu, nové okenní výplně, novou fasádu, novou obálku. A v interiéru tak připravíme nové toalety, bude tady nový výtah a celkově vnitřky se udělají jakoby do novoty. A s tím, že se samozřejmě doplní technologie, tak aby to bylo poplatné této době, to znamená informační systém, zabezpečovací zařízení a takový. Slavnostního aktu se zúčastnili jak zástupci Plzeňského kraje, tak i další významní politici a členové vlády. Kromě nových nádražních budov se cestující v Plzeňském kraji mohou těšit na celkovou modernizaci hromadné dopravy. Máme 24 nových elektrických vlaků a postupně nabíhají nové motorové vlaky, kterých budeme mít další velké množství, takže kolem 50 nových vlaků v Plzeňském kraji bude jezdit. A to si myslím, že je pro cestující velice příznivé. Stejně tak v autobusech máme vlastně všechny autobusy nejdéle 5 let staré a to nemá období zatím v celé republice. Je to památkově velmi zajímavá budova, postavili slavný plzeňský stavitel Müller a Kapsa a tato budova společně s tou druhou nádražnou budovou odjaživa tvořil jeden celek. Dneska Moving Station je zrekonstruovan, tato budova ještě ne, tak myslím, že budeme mít tady všichni v Plzni radost toho, že ty obě budovy budou tak teď krásně vedle sebe. V příštích letech dojde také k rozsáhlé rekonstrukci tratě mezi Plzní a Stodem, která bude následně pokračovat až ke státním hranicím s Německem. My chceme, aby skutečně se zvýšil komfort minimálně Plzeň do Mažlice, no a následně pak na Mnichov. Modernizace trati přinese také zvýšení bezpečnosti i maximální traťové rychlosti, díky čemuž dojde ke zkrácení jízdní doby. Elektrizace kolejí umožní nasazení nových ekologičtějších a tišších vlakových souprav. Stále víc a víc lidí vyhledává komfortnější cestování. Mění se kvalita vlaků, jak kraje, tak stát objednává a vlastně tím pádem pořizuje nové soupravy. My máme zkušenosti z některých regionálních spojů, že v okamžiku, kdy tam nabídnete moderní soupravy, tak ten zájem roste až o 40-45%. To je obrovské navýšení. V případě té dálkové dopravy tamto navýšení zájmu sledujeme v rozsahu zhruba 15-20%. Proto také se stále víc a víc i tady na trati mezi Prahou a Chebem, Prahou a Domažlicemi objevují nové vlaky. Ke stále vyšší spokojenosti cestujících přispívá i kvalitní autobusová dopravní infrastruktura. To je propojovat autobusovou dopravu s vlakovou, takže jsme moc rádi, že se podařil terminál na hlavním nádraží, ten už se stal vlastně úplně součástí Plzně a pokračujeme v budování těch dalších terminálů. Některá města už ty terminály postavily, to znamená třeba Blovice, Nepomuk, Nýřany a další. A připravujeme nový terminál v takovém velkém dopravním uzlu Klatovy, kde by mělo vedle nádraží vzniknout nové autobusové nádraží hned u trati a zároveň by mělo dojít i k rekonstrukci klatovského nádraží. Takže na to se těšíme. V příštím roce se finanční prostředky Státního fondu dopravní infrastruktury navýší o 10 miliard korun, takže se máme všichni určitě na co těšit.